jsem Marcel Kolaja. V Bruselu jsem v roce 2005 protestoval proti směrnici, která by nahrála velkým firmám a poškodila ty menší. O 4 roky později pak vznikli Piráti. To byla šance začít prosazovat inovace, otevřené technologie a férové tržní prostředí přímo v politice. Dnes vidíme, jak se důležitost takové politiky začíná projevovat naplno. Piráti v Evropě bojují za modernější ekonomiku. Za společnost, která plně využívá potenciál dnešní doby. Která se nebojí inovovat a stát se tak silnější. Je ještě hodně práce, kterou musíme udělat. Máme odvahu dále zrychlit a modernizovat Evropu. Postavit se problémům čelem a řešit je pro budoucí generace. Jsme lídři pokroku, svobodné, digitální Evropy, která se nebojí inovací. Jsme Piráti. Odvaha pro Evropu, Evropa pro tebe.